Během víkendu 14. a 15. září 2024 přišlo mnoho lidí z Krnova o bydlení, o veškeré svoje věci a také o poslední zbytky iluzí, že se o ně postarají ti, kteří jim to před každými volbami slibují. Naštěstí jsou také dobří lidé, kteří jsou bez ohledu na svoje pohodlí schopni a hlavně ochotni pomoct. Takoví lidé jsou i v našem okolí a tak jsme se s Terkou rozhodli pomoci přímo a nečekat, až se na rádoby kompetentních místech uradí co a jak. Terka se přímo domluvila s paní Vendulou z Libušiny ulice a začali jsme měnit slova v činy. Jak se říká, rozhodili jsme sítě a za pár dní bylo připraveno na cestu auto plné čistících prostředků, pitné vody, kýblů, košťat, lopat, holínek a dalších věcí, které byly aktuálně nejpotřebnější. Navrch se nám od našich spřízněných duší pro krnovské sešly i džemy, kompoty, zavařené omáčky a v předvečer cesty jsme ještě dostali koláč a bábovku a upekli jsme sekanou a řízky, aby si po několika dnech na polívkách z pytlíku mohli tamní opět na něčem pořádném pochutnat. Když jsme přijeli na místo, bylo to ještě horší než v nejstrašnějším snu. Apokalypsa. Všude nekonečné hromady sutě a trosek a v srdcích lidí smutek a beznaděj. Předali jsme vše potřebné a s přesvědčením, že tu nejsme naposled, jsme se vydali na zpáteční cestu. Tímto bychom rádi poděkovali občanům obce Nezbavětice a mnoha dalším, kteří se na této pomoci podíleli. Budeme rádi za každou, byť minimální pomoc, protože ti lidé tam ji doopravdy potřebují a ještě dlouho potřebovat budou. Není to žádný film, je to realita.